teda. Protože si myslím, že to není úplně v pořádku. Ale zajímal by mě váš názor, který děti odkládají vlastně už po 6 nedělí, myslím, odkládají ve smyslu. Mám 6x týdně, 12 hodin denně práci, takhle vemu dítě, odstříkám mlíko, nebo radši kvůli tomu přestanu úplně kojit. Odevzdávám babičky, chůvy a pryč. Není to dobrý. To dítě se ocitá jakoby někde ztracený. Ono si samozřejmě zvykne na to, když se tam ty lidi kolem něj střídají v určitý pravidelnosti. Ale je to o tom, že vlastně tak jako trochu neví, kam patří, že jo? A určitě nějakou úzkost prožívá. Zůstaňte s námi, pokud chcete vědět, jak předcházet bolestem bříška u dětí. Taková ta větší plynatost, která bývá velice často u kojenců, ta způsobuje bolesti břicha, že jo? Takže tam třeba pomůže buď to nějaký takový obkládek a podobně. A co dělat, pokud si dítě zkouší oblečení opačného pohlaví? V určitém věku si děti hrajou tím, že se navlíkají do těch bot, že jo, na, kdo má větší výběr, máma. Dívejte se. Bolesti bříška jsou u dětí poměrně časté. Příčin může být mnoho, některé se mnohdy i nepodaří zjistit. Já myslím, že více nám k tomu řekne náš dnešní host, pan doktor Petr Tláskal. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, jaké jsou ty nejčastější příčiny toho, že děti bolí bříško? Přibližně ze 70 až 80% se nenajde žádný organický původ. To znamená, že jsou to často různé funkční obtíže, které to dítě podle své mentality nějakým způsobem prostě jako produkuje nebo říká. Aťko, co je pro tebe takovým signálem, kdy už si říkáš, tak zavolám doktorovi? Já to hlavně dělám intuitivně, ty věci, že prostě já jsem zjistila, že ty mámy jsou opravdu na ty děti napojený a mě se i v nemocnicích ptali, třeba, co vy jako máma si myslíte? A já, jak to si myslím? Vy ho vyšetřete, vy jste tady od toho, máte diplom, něco děláte. To je hezký, ne, vy, ale oni se mě ptali na tu moji intuici, jako to jako ve mně i jako chtěli to slyšet. Tohle je hrozně důležité, protože v podstatě ten doktor samozřejmě neposuzuje pouze to dítě, ale posuzuje i tu rodinu, to znamená tu matku, která tam přijde. A vidí, dejme tomu, některá ta matka je skutečně taková rozumná trošku, některá je taková, že okamžitě asi něco se šíleného děje.